Ahoj lidi, já jsem Upriverful a vítám vás u dalšího videa a tohle video bude mírně speciální, no spíš hodně speciální, protože jsem dosáhl 500 odběratelům, takže tohle bude taková děkovačka k těm 500 odběratelům, chtěl bych vám poděkovat. Vím, že jsem v nějakém videu před x videí jsem říkal, že natočím vlog k tomuto speciálnímu číslu. Bohužel se mi rozbila kamera, já jsem se na to už celý dny připravoval, že natočím vlog, co tam řeknu, napsal jsem si mírně scénář, bohužel ale reklama. Kamera se mi rozbila, takže bohužel nic to asi nebude, ale k těm tisícům už bych si to fakt zařídil všechno, že by už ten vlog byl. Prej jsem slyšel, že někdo nebyl viděn 4 roky, což jako se u mě asi netýká. Já natáčím možná půl roku, dejme tomu. No nic, ale co jsem si pro vás připravil za hru? Samozřejmě tohle je Battlefield 3 multiplayer, ale tohle je speciální mod nebo speciální režim hry s názvem Gun Master. Zbraňový mistr, dejme tomu. Kde má za úkol voják jako první projít 16 úrovněmi a v každé úrovni dostane jinou zbraň. Dvě zabití, jiná úroveň. A na konci to všechno zakončit zabití nožem. Takže myslím si, že bychom se do toho mohli pustit. Doufám, že je mě slyšet. Já jsem si mírně hejbal s mikrákem. Mírně teda. A takže jdeme na to. Já se přidám a začínám s pistolkou, kterou začíná asi každý Rus. MP443, myslím, že se jmenuje. A hraju na zapomněl jsem říct, že tohle je mapa z balíčku Close Quarters, i ten mod je z Close Quarters. No tak ze zádu MP, no tak jeden čel ze zádu jsem viděl. Děkuji. To. No, Close Quarters a vlastně jsem to chtěl udělat jakoby taková jako děkovačka a speciální video, protože moc videí jsem, jako českých videí jsem ještě neviděl z Gunmasteru a to na YouTube jsem prakticky denodenně každou hodinu. Jenom pro ty z vás, kdo to nechápou, máte jenom dvě zbraně, nůž a tu základní úroveň, že jo. Nožem, když zabijete někoho při nějaký přestřelce na blízko, tak se to nepočítá jako zabití té zbraně. Tudíž musíte ještě někoho jednou zabít s tou zbraní, kdo to furt po mně jde, já ho nesnáším. Teď si mě obejde, jak ho znám. Ne. Jo, hurá. Dobrý, první. Jupí! řekl bych jenom, že Gunmastera hraju asi tak po pátý, dejme tomu. Poprvé jsem si to chtěl zkusit, proč střílím vedle, ach jo. Poprvé jsem si to chtěl zkusit, dopadl jsem asi snad nejhůř, co jsem kdy mohl. A pak už jsem se v tom nějak vycvičil. Když jsem to hrál po druhý, skončil jsem třetí a třetí až čtvrtý jsem skončil už první. Jo, nová zbraň. Pokročili jste na další úroveň k zbraní 9-3R, což je tady tohle, což je poloautomatická pistole. Ne! A teď jsem pokročil na další zbraň, což je 44 Magnum, což je pro mě smrt, dalo by se říct. Protože kdo zná Magnuma, vám můžu ukázat. Střílí asi takhle nějak, že jo? Tak to jsem si vybral blbou chvilku na předvádění zbraní. Takže se s tím nedá prakticky nic trefit. A to doslova nic. Ještě kdybych hrál, já nevím, proti blechám by to jako... Jsou ještě rychlejší, kdybych už tuplem nestihl zabít. No, tady ten už má rokovnici, to se nedivím. Už jsi mrtvej? Není. Si ho zabil nožem. No, tobě to jde, když tě nevidím. Ach jo. Já chci tyhle. Děkuju.
Tak ty seš můj. Hurá! Yes, tohle je fakt pro mě smrt, dalo by se říct. Tak, jeden. Miluju situaci, když někomu vpadnu dozad a mám silnou zbraň. Jednoduchý jako facka, ale s tímhle, nebo zatím se mě to nikdy ještě neporazilo. Tak v Rushi nebo v Conquestu to na vás čeká prakticky furt, jo? A tady, tady skoro vůbec. Teda skoro. No, vidíte? Hurá. Je, hurá, další zbraň. PP-19, což je samopal. Z balíčku Back to Karkand. B2K. Taky rychle. P90, základní samopal, který získáte na nějaký úrovni, nevím, na jaký, už si to nepamatuju. Kdo hrál Counter-Strike, myslím, že ji musí znát. P90, jo, tady jsou schody, dobrý. Ještě mapa, hraju na mapě Operace nebo Operation 925. Nevím, co jsou to za názvy, já to nevymýšlel, sorry. Jo, a ještě první, kdo někoho, jakoby, kdo dosáhne těch 16. úrovně a pak někoho zabije nožem, tak prakticky už hra skončila, on vyhrál a všichni jsme prohráli. Jupí, no. Snad, to už jsem říkal, že možná jenom jednou jsem skončil první a to jsem byl strašně rád, protože fakt to byla událost jak něco. Hezký, no, hezký. Když tě nevidím a dozad, ano. Jemu, ostatním se to stane, ale ne mně, proč? Ach jo. Ach jo. Neříkám, že jsem failure. Já jsem big failure, ale tohle zrovna ne. Už jsem slyšel nějaký takový jako kulky do těla doslova. Ale. Tak pojď. Jo. Proč já? Jo, dostal jsem novou zbraň a to je Spas 12 z balíčku Close to Quarters. Close Quarters, pardon. Ne Close to, ale jenom Close to Quarters. Což je brokovnice z 5 náboji jenom. Myslím, že s rozšířeným zásobníkem může mít víc. Ten jsem ještě pro tuto zbraň nezískal. A v Gunmasteru si ty zbraně nemůžete upravovat, takže hrajete s tím, co dostanete. Doslova. Díky. Nebo doslova s tím, co vám Bůh přidělí, tady jsem viděl nějakýho. Tohle bylo snadnější, než dá ukradnout dítěti bonbon, nebo lízátko, nebo jak se to říká. Ty jsi umřel, proč? Asi ti někdo obtěžoval. Další zbraň, MK3A1, někde jsem viděl, že se tomu říká Jackhammer. Jo, a ono má ještě frag náboje, no tak to bude doslova řežba. Tohle 100% byly fragy. Jo, sorry. Mám novou zbraň ACVR, což je zbraň z balíčku Back to Karkand. Sorry, Close Quarters pro ženistu, co to kecám. A MK3A1, což byl Jackhammer, což byla ta brokovnice, byla pro, teda z balíčku Back to Karkand. Myslím, že jako úplně poslední zbraň, kterou jste mohli dostat, nazdar chlape. Tahle zbraň se mě líbí, nevím proč, ale fakt se mě líbí. Počkej, tady mi někdo umřel, nazdar, další zbraň. MTAR 21, další zbraň z Close Quarters, yupi. A tohle myslím, že je jedna ze zbraní, která má největší rate on fire, neboli kadenci, no tak když přebijím, tak sorry, ale nestřílím. Tady jsou dva dobrý, no ale já jsem zase úplně někde jinde. Možná rada, kdo to bude hrát, nebo kdo už to hrál a nevěděl, proč ho tak snadno zabíjej. Vypněte si laser. Protože mně se stalo, když jsem to hrál zatím naposled, po nevím, po nějaký době, před x týdny, tak jsem hrál a viděl jsem někoho, jak stojí, ale měl ten laser namířený tam, kam já půjdu. Takže já jsem si rychle všiml toho laseru a šel jsem druhou stranou. A zabil jsem ho, že jo, ale ty mi jdeš do rány a doufám, že
splníš svoji úlohu zemřít. Děkuji. Byl jste výborný. Počkej, budu ti pogratulovat, nazdar. Počkej, no teď jsem viděl ten laser, jo, to byl ten za mnou. Ne, kolik má HP by mě zajímalo. Snad minus. Už. Hurá. Auk A3, další zbraň z Close Quarters, kdo to byl? Mně se nějak extra daří, už jsem druhý, dejme tomu. Dík. Nazdar. Zdraví 0%, ha, to jako, to je smůla doslova, to je fakt smůla, počkej. Asistence zabití 99, no to je hezký. Jo, taky se mě stávalo, že jsem tady pořád měl jenom asistenci zabití a nikdy svůj vlastní kill. Mně jdeš doslova do rány, ale tahle zbraň mě kope doslova. Mě, nevím jak ostatní, ale mě ano. Už jsem na začátku říkal, že tohle by měla být děkovačka za 500 odběratelům, taky že to je, protože tohle je docela speciální video, dejme tomu, protože se mi daří, to je hodně speciální video. Získal jsem Scar L, další z Close Quarters, zbraň z Close Quarters, a už asi budu říkat jenom CQ, Close Quarters, Quarters, divný slovo. Máte tady mapu, ale nemáte je tak často označovaný, takže to není jen tak jednoduchý. Miluju zásahy dozad. Jednoduchý jako facka, fakt. Bývá mi jeden a s touhle zbraní už bude utrum pro mě. Tady mě proběhnou dva, ani jednoho netrefím, no tak co je to za svět? Tak nic. No tak s pasem 12, to se nedivím. Co jsem dostal? Elsat, OK. Tu tabulku, co jste před chvilkou viděli, tak to bylo kompletně všech. Noc ti to nepomohlo, co? 80, proč nabíjím? To je můj zlozvyk, prostě jednoho zabiju, nabíjím. A moc často nestřílím s lehkýma kulometama, takže jsem zvyklý, že ta zbraň, kterou používám, má málo, jakoby malý zásobník. Ty seš mrtvej, hochu, ty seš... Polo, ty seš polomrtvej, ale už seš mrtvej, hurá. Co mám, Elsat? Jo, dostal jsem Elsat, teď mám L86A2. Další lehký kulomet. Jo. První, ještě jeden kill. Po dvou killech se střídá zbraň, to jsem mohl říct už na začátku, kam střílíš. Je, jak si pamatuju, tak pak budou sniperky. Uh-oh. Jau. Au. Au, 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 au. Au, no. Jenog, další zbraň z Close Quarters. Mě ho někdo zabije, já už to vidím. A ty jsi moje mrtvola. No, akorát na... Na konec zásobníku, wow, to je fakt štígro. 500M417, polautomatická odstřelovací puška. Taky z balíčku Close Quarters, teď by mě tady měl někde vyběhnout ten snajpík. Haló, nepak si. No to si děláš, uf, už jsem myslel, že mě zabije než já jeho. Oh, vidím ho na mapě. Tak nic, ale aspoň jsem ho trefil. Jo, teď jsem dostal JNG90, což je odstřelovací puška s bolt action, to znamená tohle. Bez komentáře. Tudíž jedna z těch nejhorších věcí, která vás tady může potkat. Kurňa. Tak jako ale fakt s tím je těžký střílet. Tak přesto se asi nedostanu. Kolik tady musím dát? 2 kily. S tímhle. To po mně chcete moc, hoši. Vždycky si vybírám lasera, mě to je úplně na dvě věci.
Konec, už někdo končí. Slyším takovou tu hudbu. Nebo to je tady venku? To je jen. Počkej, tamhle někdo někoho zabil. Tady opět tu. Jo, hezky. Oběť si, skoro, že to nebyl headshot. Škoda. Rozbil jsem vám sklo, neva? Ne, já se musím trefit vedle. Jako sorry, ale já nejsem ninja. Sorry. To jste si vybrali někoho jinýho. Tady vždycky někdo jde, ale skoro... No, ano. Jak? Já tam jdu vždycky. A prohrál jsem. Ale já jsem s tímhle kolem byl spokojený, si myslím. Tohle bylo přesně to, co jsem si přál. Skončil jsem druhej, což je úplně nádherný. Úplně krásný. No, takže lidi, já si myslím, že to jako děkovačka za 500 odběratelů, si myslím, že to stačilo. Byl jsem rád, že jste se dívali, nebo že se ještě aktuálně díváte. A těším se u dalšího videa nějakého zase příště. Uvidíme, jaký to bude, může to být jakýkoliv. Opravdu jakékoliv. Ještě ukážu, kdo mě zná, tak ví, že jsem se pokoušel o to. Tak už mám všechno z Close Quarters vlastně prakticky odemčené. Už mě chybí akorát jenom ty kamufláže pro ty zbraně, no. Ještě pro všechny, no. Tak to by bylo asi tak všechno, tady jsou ještě moje statistiky. Takže se loučím a děkuji, že jste se dívali a děkuji za těch 500 odběratelů. Takže zase někdy, ahoj!